Zbyněk Merunka. Ten se moc neměnil. Tady vidíte další, ale za chviličku se k Merunkovi vrátíte. Slavná scéna. Tohle je jediná chvíle, kdy vidím přes jeden svý děti. Jurinová. Zbyněk Merunka. Bylo toho dost, ale stále nevíte všechno. Tam zahlednete Janu Leichtovou, která kratince se objevila na obrazovce. A tohle už je Martin Severa. Trochu pohubnul, podívejte. Jitka Obzinová. Velké proměny, podívejte. Ustaraná tvář, uvolněná tvář, různý účes. Moc se neměnili publicisté, Radek Jon se příliš nezměnil. S výjimkou tohoto momentu, podívejte, tam chybí bratka. Hned neštěstí vidí. Hádejte, kdo to je. Kolega Klíma. Máme dobré lidi. Ten se nezměnil. Stále stejný. Markéta Majerová. A jo, ti se představili. Podívejte se na proměny, tam jsou výrazné. To malé dělá. Dobrá, nedáme, jak můžete se dívat. Výborná. Tam nedošlo moc ke změnám. Ačkoliv vlastně ano, počkejte. A Svoboda. Tam jo, ano, podívejte. Podívejte na, na tu hlavu. Lenka Hornová k mé lítosti zmizela z občanského Žuda. Stejně si myslím, že tam byla velmi dobrá. Ta se proměňovala dost. Zavřel jsem dveře za naším. A tady je velká proměna, podívejte. Kolega Šmucler. Všimněte si, vlasy budou kratší, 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 až budou úplně na ježka. Z pohledu jeho dcery. A tady jsou gesta, výrazná gesta. Tam nedošlo k žádné změně, však také kolegyně Jílková u nás není tak dlouho, aby se moc proměnila, ale gesta se proměňují, přibývají. Jan Vávra. Ne, to je trvalka. Se dokonce usmál, on se málo kdy usmívá. To už nic zašlo, ale nic z toho vidě tohle nápis. Kolegyně Dolinová. Ale četečky proti zítra 27 až 31. Tam moc proměn nebylo. To je kolegyně Wolfová. Tam ano. Dobré odpoledne. Jemi. A kolik mám já? Pochybnosti. Vidíte tu proměnu? Jiné vlasy, jiný výraz, ale gesta stejná. Kolega Musil. Kolega Poulíček vynikajícím způsobem teď zahraje, ano, a podívejte se na tu tvář. K našemu kolotoči. Já právě si myslím, že nejsem to je Tereza. Tam je proměna, podívejte se. Z mladinké slečny do zralé dámy. Mladé dámy, zralé mladé dámy, promiňte. Vidíte? A teď se podívejte, na závěr, bez komentů. Nejvyššímu pekelníkovi, nelekejte se, budeme odpovídat dnes netradičně. Teď bych měl říct, volejte řediteli, ale říkám, volejte řediteli. Chcete-li? A je to báječný nápad a mějte se moc pěkně a za týden opět nashledanou u šachů i u volejte řediteli.